prasátko, přiklepnutý forehand, halfnutý backhand, další halfnutý backhand, konečný odolal a umístil pod křídlo. Tomáš Konečný bude podávat ve druhém setu. Získává první bod. Na jeho úder byl Martin Lojník krátký. Teď vynikající backhand. Velká rychlost nad stolem, razance. A úplně stejně nekompromisní forehand. Teď se Martinu Olejníkovi příliš nevydařil servis. Nevydařil. Nevydařil vstup do setu je špatný. Čtvrtý bod pro Tomáše Konečného na začátku druhého setu. Velmi sebevědomý nástup. Ohromné zásahy. Velmi rychlé přechody vůbec nekazí vlastně na té backendové straně. Ale ani na forehandové. On s tím svým forehandem pořád čekal na ten přechod a stíhal i Kláskovi do těch jeho meteorů, co mu tam hrál, tak stihl to vrátit zpátky obyčejně na stůl. Měli pěkné utkání ve skupině. A Tomáš Konečný se ujímá vedení 6-0. Teď prasátko na hranu stolu, první bod ve druhém setu pro Martina Olejníka. Podání škrtelo síťku, takže ještě jeden pokus. A vynikající forehand Tomáše Konečného, který končí 7. bodem. Všechno to při té výměně začalo, když Martin Olejník naznačil, že mu to dá do backendu. On se vypadal, že už se tam rozběhne, ale dal mu to na druhou stranu a Konečný to stačil vrátit a to už byl překvapený Olejník. Pěkné utkání. Teď Martin Olejník zkrátil ten míč do forehandu. Konečný ho vyhodil. Martin Olejník získává 3. bod. No, halfování backhandem. Ten backhand má Martin Olejník skutečně skvělý. Mě to je chleba. Ale teď ho vyhodil a Tomáš Konečný získává 8. bod. Právě o týmech Tomáše Konečného, tedy o El Niño Praha a o Avexu Zlín se hovoří jako o nejžavějších kandidátech na extraligový titul, takže budeme jistě mít možnost vidět oba hráče. Vždycky vydal. Teď získává Tomáš Konečný 9. bod. A 10. Tomáš Konečný se skutečně Martina Olejníka v podstatě o generaci staršího, pingpongovou generaci staršího hráče nebojí. Martin Olejník odvrací první setball. Bude podávat. Velmi takticky zahraný míč od Tomáše Konečného. Martin Olejník ho nečekal a Konečný vyhrává druhý set 11-5. To znamená, že se ujímá vedení 2-0. A na začátku 3. setu Tomáš Konečný vede 4-0. Teď se ho nechal tlačit od stolu, čímž Martin Olejník využil a zahrál vlastně do protipohybu, když viděl, že Konečného tento topspin forehandový poněkud zaskočil. A druhý bod pro hráče Avexu Zlín.
Oba hráči využívají možnost osušit se ručníkem, kterou jim pravidla dávají. Zatím těch posledních dvou míčích Martin Oleník povolil brzdu, přišlápl na plyn a myslím si, že se to bude snažit praktikovat až do konce setu, jestli to má být úspěšné. No. Teď ale získává Tomáš konečný šestý bod do konce ze svého servisu. Přímo ze svého servisu podává Martin Oleník. A opět pokažený forehand, taková nevynucená chyba. A ohromný forehand po lajně, který Martin Oleník nečekal. Tomáš konečně vede 8-2. A já si troufám říct, že by to bylo velké překvapení, kdyby Tomáš konečně nevyhrál. Má našlápnuto, do něho hodně hraje z vrchu teď. Je vidět, že Martin Oleník tahá za kratší konec. No jsou takové zápasy. Tomáš konečný vede 9-3. No, ohromně. Ano, série vynikajících backendů Martina Olejníka, tak jak jsme na něj zvyklí. A teď i výborný forehand. 5-9. Desátý bod pro Tomáše Konečného, což znamená výhodu několika matchballů, kterou se hráč El Niño jistě bude snažit uplatnit. Ten první se nepodařil, teď to dostal právě pod křídlo, jako předtím sázel míče Martinu Olejníkovi. Nicméně Martin Olejník kazí servis a Tomáš Konečný ve třetím setu druhého semifinálového utkání vítězí 11-6 a celkově 3-0 na sety a postupuje do finále, kde bude hrát s Markem Kláskem. Začíná finále vánočního turnaje ve stolním tenisu s Českou televizí mezi Markem Kláskem, který právě podává, a Tomášem Konečným. Marek Klásek se oproti pětisetové bitvě s Richardem Výborným v semifinále převlékl ze šedého do černého trička. Také Tomáš Konečný změnil dres, oba měli v semifinále rozhodně co dělat. A pořádně svá trika propotili. Zejména Marek Klásek, který je známý svým silovým pojetím pingpongu, se hodně napřel. A opět nekompromisní forehandový topspinový útok, ze kterého získává první bod. Bude to střelba, budou do sebe hodně tlačit, budou hodně kontraspinovat. Klásek má do tohoto okamžiku odehráno 19 setů, Konečný 16 setů. Ve skupině spolu hráli 3-2, vyhrál Konečný. Bylo to pěkné utkání, rychle na obě strany. A teď oba hráči, kteří hrají velmi sebevědomě, předvádí skvělý ping-pong. A teď výborná backendová vracečka vlastně. Vyblokoval ho, do těžké pozice ho zahnal a vyblokoval ho Konečného. Přechod backendem. Špičkové údery. Před 10 rokama se málem nehrál ani přechod do topspinu forehandem a teď už se to hrají backendem. Klásek to umí, Korbel to umí, hodně našich hráčů už to umí. Prostě hrajeme to, co se hraje ve světě. Teď se hodně zklamal Marek Klásek, když dosáhl na prasátko, ale přesto nedokázal míč dostat přes síťku. Prohrává 3-5. A Tomáš Konečný, který se hrál velmi sebevědomé semifinálové utkání s Martinem Olejníkem,
teď znovu předvedl skvělý forehandový spin. A velmi rychle zakončil klásku v servis. Vede 7-3 a podává. Teď mu to pro změnu Marek Klásek oplatil backhandem. Servis šel do ideálního pásma, kam Klásek dosáhl. Omlouvá se za prasátko a získává pátý bod. Přestože Klásek couvne někdy od stolu, tak pořád teď je vidět z něho ta snaha nekompromisně zůstat u stolu a přejít třeba i halvolejem, ale nepovolit. Protože v tom minulém utkání ve skupině z té střední zóny nebyl úspěšný. Přestože takzvaně Meteorii hrál z obou stran, tak konečně stíhal. Navíc Marek Klásek ví, že když Tomáše Konečného nechá rozehrát, takže mladý hráč o 10 let mladší než Marek Klásek získá patřičné sebevědomí a nebude to vůbec lehké. Pochopitelně potom semifinále s Martinem Olejníkem. Tomáš Konečný vede 9-7. Tím backendovým servisem, přestože to vypadá, že je takový úplně jednoduchý, tak tím, že to netyp